Boj o postup do semifinále. To zlínští fanoušci na stadionu už dlouho nezažili. I druhý domácí zápas s Porubou tak byla bitva od začátku do konce. Její klíčovou postavou byl tentokrát útočník Petr Mrázek. Tak první třetinu si myslím, že jsme byli lepší, byli jsme na puku, měli jsme šance a bohužel jsme nedali. No a tu druhou třetinu jsme z toho trošku vypadli a soupeř dal gól a po druhé třetině jsme si řekli, že není se na co šetřit, musíme do toho jít prostě po hlavě a zaplať pambu jsme to otočili a vyhráli. První třetina byla v režii Beranů, kteří ale naráželi na skvěle chytajícího Daniela Dolejše. Ten úspěšně pochytal všechny obrovské šance. Druhé třetiny byly v celé sérii slabším místem Beranů. Toho hosté využili a ve 29. minutě se zásluhou Šoustala dostali do vedení. Jo, ta druhá třetina, nějaký výpadek tam byl, takže, ale jeden gol nám tam spadl, ale jinak jsme to nějak ustáli a po přestávce jsme si něco řekli a ta třetí třetina byla úplně něco jiného a úžasný výkon celý týmový a jsem rád, že jsme to otočili a že jsme si došli za tím vítězstvím v té sérii a že postupujeme. Ve třetí třetině se herní obraz výrazně změnil a žlutomodří dokázali dvěma brankami v přesilových hrách skóre otočit. Ve 46. minutě po přihrávce Kratochvíla vyrovnal Petr Mrázek. Vlastně ta první, tak tam sedlo podržel půlka a vlastně Gazdec střílel a odrazilo se to ke Kraťasovi a ten mi to posunul do strany a já už jsem do toho zkusil jenom plácnout a na bránu, aby byl gól a naštěstí to tam spadlo. O dvě minuty později se stejný hráč postaral také o vítěznou branku, když prudkou střelou švihem propálil Dolejše. Druhá vlastně, udrželi jsme puk pásmu a přes Gazdece ten mi to nahrál vlastně na druhou stranu a já jsem zkusil vystřelit a naštěstí to tam taky padlo. Nervózní poslední minuty Berani ustály a díky třetímu bodu tak mohou slavit vítězství v sérii a postup do semifinále. Oni museli tlačit dopředu vlastně a my jsme to chtěli zavřít ze zádu, co se nám povedlo a jsem strašně rád, obrovská euforie, obrovská radost, že jsme se semkli jako parta a že jsme udělali to semifinále. Velký podíl na úspěchu Beranů měla i strhující atmosféra v hledišti. Nepopsatelný, já si myslím, neskutečný, jako hnali nás dopředu, cítili jsme to, tu podporu v zádech a je to něco neskutečného, doufám, že lidi nás také budou podporovat dál a že nás poženou dopředu. Herus, váš partner v paletách.